sobotu 14. ledna mohli kolem jedoucí automobilisté vidět na kadaňském stupni řeky Ohře pod františkánským klášterem na zamrzlé hladině pohyb hasičů. Součástí celoročního výcviku jednotek sboru dobrovolných hasičů je mimo jiného i záchrana osob na zamrzlých vodních plochách. Proto se dohodly jednotky z Kadaně, Klášterce a Libědic, že se sejdou a provedou výcvik společně. Jak ukazují naše záběry, hasiči si při záchraně tonoucích osob dokáží poradit a tak si vyzkoušeli mnoho způsobů. Na tom, že byl výcvik úspěšný, se shodli všichni zúčastnění a dohodli se na dalších společných akcích. Thank you.